Ahoj děti! Dnes si společně vymodelujeme prasátko Pepu a její rodinu z barevné modelíny a naučíme se tak barvy s našimi oblíbenými postavičkami. Přidejte se k nám a učte se barvy zábavně. Oranžová. Maminka Pepy je laskavá a trpělivá. Ráda se stará o svou rodinu a vždy má na všechno řešení. Nosí oranžové šaty a často pomáhá Pepě a Tomíkovi učit se nové věci. Hello! Modrá. Tomík je Pepin mladší bratříček. Je trochu stydlivý, ale má rád zábavu. Nejvíce si hraje se svým oblíbeným dinosaurem. Nosí modré tričko a miluje, když může napodobovat svou starší sestru. Červená. Pepa je veselá a zvídavá, která miluje dobrodružství, hraní si s kamarády a skákání v kalužích bláta. Vždy nosí své červené šatičky a je plná energie. Tyrkysová. Tatínek Pepy je veselý a trochu nešikovný. Má rád dobré jídlo, vtipy a své brýle, které mu pomáhají vidět. Nosí tyrkysové kalhoty a vždy se snaží pobavit celou rodinu. Hurá! Naše prasátková rodinka je hotová. Dnes jsme si nejen užili tvoření, ale také jsme se naučili barvy. Jaká je vaše nejoblíbenější? Líbí se vám Pepa, Tomík, maminka a tatínek? Dejte nám like, odebírejte náš kanál a brzy se uvidíme.